Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Ladislav a Čaba Skladanovi. Ladislav a Čaba Skladanovi za námi přijeli ze Slovenska. Odkud? Od Železověc. Železovce. Od Železověc. Jsou, a teď ko mně, pánové, když tak opravte, abych to řekl dobře, mistři světa nebo Vyšegrádské čtyřky? Ano, Vyšegrádské čtyřky. Mistři Vyšegrádské čtyřky v kopání hrobů. My tady máme krátký video z toho mistrovství, tak se na to podíváme. To bylo v Trenčíně, že jo? V Trenčíně a start. Ano, ano. No, ono to vypadá jako legranda, ale legrace to není. A teďko, to jste vy? Tam ty druhý. Ty druhý. Tadyhle. Ty to. Tady. Tady. No, já třeba, já bych se z toho zbláznil, protože nejhorší je ten začátek. Ano, ano. To ano. Je hrozivý. No ale hele, 54 minut, tak to kopu vítězi. A víte, co mě fascinuje? Ty hladký stěny. To robí. To on robí? Ano, ano, ano. No a počkejte, a teď se to přeměřuje, já už jsem se na to díval. Teď jak se přeměřuje, jestli, protože vy jste dostali zadání, jak to má být široký, dlouhý, všechno. Ano, my jsme rozměry, ano. Čili vyděláte hloubku a vyděláte jak si ten... Ano. No a teď se to jde přeměřit. No ale tohle je machrovina. To si umím představit, jak to dělal já, jak by tohle fáze dopadla. Pam, nárvi, hele. No a hotovo. Ale tohle to máte na to nějakou technologii speciální? Na klasický reel, s reelom. S reelom? Reacher. Reach, no reach, po česky reach. Reach. Ano, vy jsme máte, vám to nesli. Vy máte vítězný nářadí tady. Ano, ano, ano. Tady je, no jo. Tak to já to tady vyndám. No jo. Takže, tady to máme. Prosím vás. Takže, a teď mě řekněte, vy to ale děláte i normálně, že jo, bez soutěže, jako ano, hroby. Ano. Ano. Stejným nářadím? S týmito. S týmito robím stěny. S čím? S týmto. S tímto. S tímto. A s tímhle? Len kopem. A vy nemáte krumpáč vůbec? Tak je třeba, tak ano. Jo? Ano. No, a tam jsem koukal, že to trvalo 54 minut. Ano. Jaká to byla hloubka? 1,50. Metr 50. No a teďko mě řekněte, já to se teda uklidím. Metr 50, a to je standardní hloubka na hrob? Metr 50. Ne. Ne. Metr 60. Metr 60. Metr 60. Ale tam kvůli bezpečnosti tam bylo. Tě. Tam bylo metr 50. A takhle, když uděláte metr 50, zjistí to někdo? Teraz, keď kopeme. Ne, no na hřbitově jako. Nikto neodmeral. On nikdo neodmeral. A kdybych udělal metr 20? Metr 20? To zbatáte, to je plitké. To už hoď vidně vidět. Jo, to už je vidět, jo. Kdyby byl hubenej někdo nebo ten. No ne, ale další věc je, že vy na to nemáte nikdy moc času, teda takhle rychle to dělat nemusíte asi, že? Ne, ne, ne. To je na soutěži bylo tak. Fakt na soutěži. Tady potom má medaly. Když se tady lidi smějou, tak já vám přečtu, vy to víte určitě, já přečtu, kde se všude psalo o té vaší výhře. To vy víte, ne? Víte to? Ano. Tak to psal The Guardian. Slovakian Brothers a tak dále. Vyhráli titul středoevropský nejrychlejší kopači hrobů. Reuters.
10. listopadu. To samý, všichni to samý. Pak to psala tady Hrdvěsty, to byla chorvatská tisková agentura, Associated Press, Iran Daily. Iran Daily. To je deník iránský, psal zase Slovák Brothers. Jste známější než Fico venku. Washington Post, Spiegel, Libero Gossip, to je italský bulvár, Sydsvenskan, Švédsko, Nigeria Today. Tam byla fotka. Dokonce. Ghana Point a Diario. Víte, co je Diario? Venezuelský noviny. A ještě maďarský list Slovakia. Zkuste si dát sebe a Fice, o kom se píše víc. Ale stalo se vám někdy, že se tam ta truhla nevešla jako? Nikdy. To by náš šéf zabil. No, kdyby vás zabil, kdo by vás pozbil potom? Kdo by to kopal teda? By našli druhého. A vy pracujete jako pro pohřební službu? Ano. Pro vašeho šéfa. A pro toho stejného pracujete tak dlouho? Ano, pět. Ano, 15 rokov. No a teďko ale jedna věc, abyste viděli, že se o to zajímám podrobně. Co v zimě? To je horší, ne? Je. Máme na to stroj. Zbíjačku. Takže zbíjačku. No, ale vy musíte dodržovat i při tom normálním pozbívání i ty vzdálenosti, že jo? Oni vám ukážou, kde to je, ne? Nesmí to být. A ono, to je vždycky docela těsný, že jo? Je. Takže je málo místa, ne? Je málo místa, pravda, ano. A musíte dát pozor, abyste nezničili ty hroby vedle, nebo stane se to? A musíte dávat na to pozor. No jinak byste to platili, ne? A dost. A vy jste se naučili být takový nemluvný malinko, protože vlastně se to patří jako památka těm zesnulým taky trošku, ne? No, ale... No ale 1,60 m je hloubka. A co, když se do toho hrobu pak pohřbívá znova? Ještě jeden, kdyby tam šel. No, a tak nebo jedna. No, tak se první kopet hlubší. Prehlbený. To je prehlbený. Prehlbený. Ano. Když jde ještě tam jeden. To znamená, ten hrob se odevře. Když ještě jeden jde na to, tak první se kope hlubší. 20. No. A potom jde a vy kopete 20, protože si říkáte, ten vypadá taky blbě, tak... No ne, tak někdo umře. No. Vy ho pohřbíte. Ano. A pak někdo, jeho prabratranec umře taky a řekne, my ho chceme taky do toho hrobu. A dojde k prehlbení. Vy musíte ten hrob odevřít? Ano, treba vykopat. Vyndat? Ne. Ne? Pokiaľ je rakva. Pokiaľ je rakva. Co po rakvu? Lebo prvý se kope hlbšie. Ale jste říkali 1,60 m. Dvojhrob. Ne, jeden hrob. Tak 20 první. Vždycky je 20? První. A druhý je... No ale co, když tam bude jenom jeden, tak je škoda 20, když stačí 1,60 m. Jedno hrob, tak 20. Co? Ten dělá, že jsem blbej. Ty mě to vysvětluje tady, brate. No, já to se v tom tak zase nevyznám. Jeden mrtvej do jednoho hrobu. 1,60 m. 1,60 m. Máme ho v hrobě. Je zahrabán. No. A já přijdu a řeknu, Ladislave a Čabo, do toho hrobu zahrabanýho 1,60 m přidáme tady Lojzu. Je
Já myslel, že vyndáme toho, co tam máme, prohloubíme na 20, dáme ho zpátky a na něj lojzu. První musí být 20. No než to, ale... A jak mám vědět, že budu potřebovat 20? Rozumíte, tak já budu mít jednu rakev v hrobě 20, zbytečně jenom jednu rakev. Mohl jsem mít 1,60 m. Ale keď jde tam druhý, tak mě 60 musí být. Ale já nevím, že tam bude. Okolik je dražší 20 než 1,60 m? Ještě? Okolik je dražší na peníze 20 než 1,60 m? Okolik tisíc? Je rozdíl. No je. No kdyby nebyl, tak bych si nechal 100 metrů. Tam by byla i voda. No víc. Ale já přece nebudu kopat 20, když nevím, jestli tam budu dávat 2. Tak nemůžete tam dát 2. Už nikdy. A já myslel, že se dá vyndat, prohloubit to na 20. Toho prvního dá do 20, kde byl zvyklý na 1,60 m. Bude to na 20. To je už exhumácia. To už je exhumace? Ano. Aha. To je exhumace. Vybrat rakvu, prihlubený, potom kopat. No ne, tak bychom jenom vyjeli nahoru kousek, než bychom to... My jsme to dělali brzo ráno, a to nikdo neuvidí. Nejde. Čili, když tam budu chtít plánovat víc rakví, tak 20. A kdybych chtěl 3? 2 tam a 1 vedle. To by nám mohlo být brzy Slovensko malý, ha? No, už takhle málo místa, ještě takhle. A 3 se nemůžou dát? Ne. A stane se vám třeba někdy, že to máte hodně? Jo? Co no. Pak děláte? To vykopeme. No, ale tady to bylo 54 minut a tak v průměru, jak dlouho vám to trvá? Hodinka je půl. No a vy pro toho pána, pro který pracujete, to je váš šéf, ten vám vlastně dává tu zakázku, jo? Tak vy pro něj pracujete celou tu dobu? Na jednom zbytově? Jako na jednom místě. Na jednom místě? No ne, že kdybych třeba potřeboval v Praze něco vykopat. Když zaplatíte, tak ano. No a kolik není stojí? Není problém. Přijdeme. Zavoláte, přijdeme. Jo? No. Ano. Dobře, no, zaplatíte, tak... Furt neopakujte to s tím pracem. To já vím, že práce se platí, no. Že vás nenechám vykopat hroby zadarmo, jako. Kdyby to já, kluci, chtěl jenom vás vidět, tak... No, a když budu chtít 20, protože nerad bych s váma měl ty tahání. Vám se nelíbí ani tak ty 20, vy jste na to nějaký podrážděnej, nebo co? 20, já bych se nechal udělat rovnou 20. Dobře. 20. Tak kolik by to tak stálo asi? My jsme se dohodli. To jsem chtěl vědět právě. A nějaký černý kšefty jsou tam taky zakázky? Ne. Takový v noci rychle ne, něco, aby to nikdo nevěděl. Nesu. Nebylo nic? Ne? Ani bychom nespravili. Kdyby zaplatil? Žádný černý takovýhle? Ne. Ne? Určitě ne. No ale já vám k tomu gratuluju. Ten váš výsledek je opravdu krásný. Děkujeme. Ladislav a Čaba Skaranovi.